Ahoj, co bude dnes k obědu? No, hádáte dobře. Mé nejmilejší jídlo. Květák. Obalovaný a usmažený květák. Takže, růžičky květáku. Nejprve v mouce, v našlehaném vejci a strouhance obalíme. No a co pak? Usmažíme do zlatova. Někdo ten květák předváří, já ne. Já si udělám menší růžičky. A pak ho smažím pomalu a vůbec nemusí být předvařený, aspoň není takový rozpatlaný. Tak. A až budu smažit, tak to zase nafotím. Ahoj. Ahoj kuchařinky. Samozřejmě tohle jsou díly pro začátečníky, pro žádné pokročilé nebo zkušené hospodyňky. Tak tohle máme ten obalený květáček, jak jsme si ukázali, v trojobalu, mouka, vajíčko, strouhanka, růžičky jsou menší a proto jsme balili syrový květák, nepředvařený. Tak a ten syrový, nepředvařený obalený květáček, takhle tady smažíme na mírnějším plameni. Já mám na sporáku asi tak střední ten plamen. Tak, a tady už máme hotové usmažené květáčky. Dávám to na sítko, ne na papír, ale na sítko. On ten olej prokape tím sítkem. A protože mně připadá, i když to vajíčko osolím, ten květák málo slaný, tak vždycky takhle průběžně ty osmažené růžičky prosolím. Tak, tady máme připravený talíř. Teď jsem chytře šla přes páru a na ten talíř přijdou tyhle ty růžičky. No, a kam přijdou ty růžičky potom? No přece do naší pusy a pochutnáme si na ní. Tak ať se vám dílo čerstvé hospodyňky daří a těm vašim drahým, ať chutná. Ahoj!